Tak, ahoj lidi, já bych vás teda přivítal u svého dnešního videa, takže dneska tady máme další video na maturitní zkoušky a v dnešním videu budeme pokračovat v rozdělaném testu. Takže, úloha 22. Váza je zasazena do drátěného podstavce. Vnitřní prostor vázy má tvar pravidelného čtyřbokého jehlanu s výškou asi tělesovou. Ono většinou, když se mluví o jehlanu, tak se myslí tělesová výška. 24 cm a objemem V se rovná 1568 cm krychlovýho. Jaký je obsah všech vnitřních ploch vázy? Jinými slovy, jaký je obsah pláště neboli povrch bez podstavy? Protože podstava tam není. Jinak byste do té vázy nedali žádnou kytku, že jo? Mimochodem informace, že je v drátěném podstavci, je nám úplně k prdu. Tomu se říká přezadání, to je docela mírný případ. Říká se tomu přezadání úlohy a je to, že vám autor té úlohy dá tam nějaké informace, které k řešení správnému vůbec se potřebujete. Tak, jak na to půjdeme? Je to pravidelný čtyřboký jehlan, takže já bych si první spočetl obsah podstavy, z toho získám délku podstavy, nebo délku hrany podstavy a z toho se nějak odpíchneme. Takže objem je 1/3 S podstavy krát výška. Tedy jinými slovy 3V se rovná S podstavy krát výška. A tedy S podstavy se rovná 3V lomeno H. Tedy, zase, já už říkám tedy. 3 krát 1568 lomeno 24. Tak, dáme to bez kalkulačky nebo ne? Ale jo, já se nepodám, já budu tvrdý. Tady 1, tady 8, když to zkrátíme. A tohle to je 1600 minus 32 lomeno 8. A to je 1600 lomeno 8 je 200, minus 4, tedy 196 cm čtverečních. Tak, obsah podstavy má tenhle ten obsah. Podstava má tenhle ten obsah. Tak, teď jsem to řekl správně. Délka hrany podstavy, víme, že to je pravidelný čtyřboký jehlan, takže to je čtverec, je tedy, když je to čtverec a známe jeho obsah, tak je to odmocnina z obsahu podstavy, tedy odmocnina ze 196, a to je, pokud se nemýlím, 14 cm. Tak, a teďka už to nebude tak těžký. Proč to nebude tak těžký? No, já potřebuji vlastně spočítat obsah jednoho toho trojúhelníku, ze kterého to je složený. Pak ho jenom vynásobím čtyřma, protože je to čtyřboký jehlan. Když si udělám řez, kolmý řez z boku, tak tam to vlastně vypadá takhle, že jo? Tady to je tělesová výška, tady to je polovina dílky, no a tohle je ta naše, já ho označím jako malý V, ta skinová výška, která je zároveň výškou toho trojúhelníku, pomocí který se počítá ten obsah, že jo? Obsah trojúhelníku se počítá jako strana krát polovina výšky. Takže takhle to potřebuji spočítat a tady je pravý úhel. Pythagorova věta, jednoduchá. Skinová výška na druhou se rovná polovina dílky hrany na druhou plus tělesová na druhou. Což je 14 lomeno 2 na druhou plus kolik? 24 na druhou. A to je... tady jsem to pěkně poplet. Jak to je? 14 polovin na druhou. Jo, vidíte, už myslím na těch 7, tak jsem tam tu sedmičku hezky šoupnu. Což je 7 na druhou plus 24 na druhou. To je 49 plus 24 na druhou. Kolik to je? To nevím, ale vím, že to je 24 2x 12. Takže 2 na druhou je 4. 12 na druhou je 144, což je tedy 49 plus 40, 400, 560
Jo, 576. A to je... 576 a 50, tak to je 626 a bez jedný je 625 centimetrů. Jo, co jsme to počítali? Jo, V na druhou. Takže V je tedy odmocnina 625 a to je 25, to si pamatuju, centimetrů. No a teď už to nebude tak těžký, ne? Ten náš kýžený obsah, já si teď udělám další náčrtek, někde už nemám kam. No, budu to muset sem nějak vecpat. Takhle nějak vypadá ten jeden trojúhelník z té stěny. Tohle je 20, tohle není nic. Tohle, jo, říkal jsem to dobře, tohle je 25 a tady to je Ačko, jo. Takže obsah celého toho povrchu, tady to má být takhle, je 4 krát výška krát A lomeno 2, což je 2 krát výška je kolik? 25 krát 14, což je 2 krát 25 je 50 krát 14 je 700 centimetrů čtverečních. Tedy za B. Je to dobře? Spáně se můžu mrknout, jen tady určitě mám klíč. Protože, proč tady mám klíč? Vy ho sice nemáte, takže proti vám jsem v tomhle ve výhodě. Ale mě to dává takovou, jakous takovou jistotu. Protože vím, že když se netrefím, tak můžu natáčet video znova. A šetřím si tím čas, protože pak nemusím pokračovat. Ale ten, jo, tady. Co to bylo za úlohu? Musím podívat. 22 jsem říkal za B. Jo, 22 za B. Je to dobře. Tohle byla trošku složitější úloha. Jak jsme na ní šli, já to ještě vysvětlím, protože jsem to vzal docela letem světem, poněkud rychleji, než já obvykle. Mám daný jehlan, který je pravidelný čtyřboký, takže podstavou je čtverec a stěny jsou stejný. Mají stejný povrch. Všechny. A ten má nějakou výšku a nějaký objem. A já mám spočítat vlastně povrch toho jehlanu bez podstavy. Jak na to? Takže nejdřív jsem si spočetl vlastně ten obsah podstavy ze vzorečku. O jiný vzorec se totiž opřít nemůžu. Vím, že tohle je správná cesta, protože jiná není. Jo, když do nějakého místa vede jenom jedna cesta, tak je logicky správná. Není jiná. Obsah podstavy jsem si spočet, tady taková frajeřinka, abych nemusel tahat kalkulačku, byť mám tamhle na posteli vedle. 196. Díky tomu, když to odmocním, protože to je vlastně obsah čtverce, tak mám dílku hrany podstavy. A tedy i vlastně dílku strany toho trojúhelníka, kterým jsou tvořený ty stěny. No a teďka vlastně potřebuji spočítat obsah trojúhelníka. Obsah trojúhelníka se počítá tím, že vlastně vynásobím polovinu výšky s dílkou strany, na kterou ta výška míří. Takže stranu, tady to nemám nakreslený, stranu máme, ale chybí mi ta výška. Tahle ta výška, kterou já potřebuji, je stěnovou výškou toho jehlanu. A tu jsem spočítal tak, že jsem ten jehlan říznul kolmou prostřed. Vlastně jsem tam viděl tohle, akorát ještě takhle vlastně. Já jsem si nakreslil chytře jenom půlku, protože druhá půlka mě už nezajímala. Tady je tělesová výška, protože jsem to řezal přesně uprostřed. Tady je ta moje hledaná stěnová výška a tady je půlka dílky strany. Takhle jsem to spočítal Pythagorovou větou, tu stěnovou výšku, to je to V, přepona pravouhlýho trojúhelníka. A díky tomu jsem viděl dílku strany a výšku. A tohle z toho jsem spočet obsah a vynásobil ho 4, 700. Hotovo, nic víc. Tohle nějak hrozná úloha nebyla, ale asi z těch dvou bodových mi zatím přišla nejtěžší. Nejvíc výpočtů v ní bylo. Plus ještě musíte znát objem jehlanu, jak se počítá. Takže, ale u maturity se můžou mít tabulky, byť já je teda moc nedoporučuji, protože buď to umíte a ty tabulky nepotřebujete, anebo to neumíte a nestihnete to. Jo? Já třeba v tabulky nepoužívám vůbec, co by mě hledal. Vzorce patří do hlavy a ne do tabulek. Ale můžete to najít v nouzi. Tak, může mít na úlohu 23. Klienci v Kocourkově, asi v České republice, sjednal na 3 roky cestovní pojištění, za něž měl platit 100 korun měsíčně. Za bezškodný průběh pojištění, bezškodní, to je hrozný slovo, bezeškodní, ještě horší,
Průběh pojištění mu pojišťovna každý měsíc poskytla s tebou 2 koruny. Mohl si koupit třeba rohlík, možná už ani ten ne. Kterou platil předchozí měsíc. Tedy druhý zaplatil 98, třetí 96 a tak dále. Klient neměl žádnou škodu během celé doby pojištění a kolik zaplatil za 3 roky. Takže, pokud trošku do té matiky vidíte, tak už víte, o čem tahle úloha je. Pojďme si napsat, jak ta vývoj té ceny, jak bude vypadat. Takže první měsíc platil kilo rovný. Druhý 98, třetí 96, čtvrtý 94, pátý 92 a tak dále až 36. Kolik platil 36? No, dostal 35 slev, jo, tady v prvním žádnou slevu nedostal, nedostal 36, ale jenom 35 slev, takže 36. měsíc zaplatil 30 kaček. Takhle byste to mohli napsat, proč ne? Ono zas tak tolik to není. Sváhle to můžu zkusit, třeba jak dlouho by mi to trvalo, jo? Schválně. K tomu výsledku se dohrabu, i když. Jo, 98, 96, 94, 92, 90, 88, 86, dám si to jako mezi výsledek. 84, 82, 80, 78, 76, 74, 72, 70. Ten čas do toho dám, protože si myslím, že to má smysl ukázat, že 66, 64, 62, 60, 58, 56, 54, 52, 50, 48, 46, 44, 42, 40 a 38, 36, 34, 32, 30. 2340 korun. Hotovo. Tak, ale vy byste asi chtěli nějaký matematičtější řešení, trošku je to správně, pokud vás to nenapadlo, protože tohle je hluboce nematematický řešení, je to řešení hrubou silou, byť jsem ho tady asi za půl minuty předvedl, jo, 2 body zadarmo, fungovalo by to. Ale jak to spočíst, tak tohle je vlastně aritmetická posloupnost, se z A1 rovná se 100 a tím koeficientem té posloupnosti, no, diferencí respektive, minus 2. Takže, jak se takový součet počítá? Součet se počítá tak, 36 členů, že se zprůměrujou první a poslední, takže 100 plus 30 děleno 2, tak to musím dát takhle, a vynásobí se to počtem těch prvků. Takhle. Jinými slovy, A1 plus A36 lomeno 2 krát N a N je 36. Takže zkrátíme. To je 130 krát 18. 13 krát 18. Kolik to je? 18 krát 13. Tak to je 180 plus 3x 18 je 54. Proč píšu 52? Nevím. Už mi asi neslouží mozek. To je 234 krát, ještě tady máme nulu, takže 2340 korun. Takže odpověď by byla za D a ta bude dobře. Počítal jsem to 2 metodama, takže jo. Takže by bylo nepravděpodobné, že bych se seknul. Takže hrubou silou, anebo součtem aritmetické posloupnosti. Hotovo. Tak je to smažem a můžeme jít na další úlohu. Tahle byla jednoduchá. I tou hrubou silou jsem to měl za minutu spočítaný. Stačilo jenom neskočit na to, že poslední cena bude 28 korun, protože poprvé jsme neodečítali. Tak, úloha 24. Banka u hypotečních úvěrů používá složené úročení s ročním úrokovacím obdobím a připočítáním úroků na konci roku. Banka poskytla klientovi na počátku roku hypoteční úvěr, který klient začal splácet až za 3 roky a za tu dobu navýšili dlužnou částku 9,3%. Jo, hned dluží skoro o 10 minut, co z toho plyne, nepůjčujte si. To vám říkám já za sebe.
Jaká je roční úroková míra hypotečního úvěru? Takže, kdyby tam neřekli, že to je složený úročení, ale jednoduchý, tak bych to vydělil třema a byl bych doma. Dokonce to tady je za D, ale to není dobře, protože to je složený úročení. Jak složený úročení funguje? Na začátku roku, já to znamená jako T0, mám nějakou částku X. To je ta půjčená částka, i ta jistina, jak říkají ekonomové. Nebo jak se používá ve finanční matematice. Za rok 1 mám x krát 1 plus úrok v procentech. Takže třeba, kdyby to byly 3%, tak 0,03. Za 2 roky mám x, já to označím takhle, mám x1, ten předchozí, zase krát, tedy, jinými slovy, to je x1, teda x0, ta původní půjčená částka, krát 1 plus úrok na druhou. Jo, říkám to dobře, doufám. Neříkám to dobře, vůbec ne. Neříkám nic, to zapomeňte. Což je vlastně, tohle je takhle, ještě jinak úplně. To napíšu takhle. A ještě krát 1 plus u. Zase to s úročím a úročím to tím násobením. A T3 je, teď budu muset ještě hloubit s těma závorkama, takhle. A ještě jednou. No a když budete na sebe hodný, tak si, a tohle to si spojíte nějak do nějakého, nevím, třeba Ačka, tak tady to máte x0, tady to máte x0 krát A, tady to máte x0 krát A na druhou, tady to máte x0 krát A na třetí. Tak. Jo, trošku chaoticky jsem to vysvětlil, docela jsem se do toho zamotal, ale myslím, že to je jasný. Vždycky se to vynásobí 1 plus ten úrok, třeba 1,03, kdyby to byly 3%. Takže, co s tím, co víme? Za 3 roky to vypadá tedy, že vlastně se nám to zvětšilo o 1, nebo krát 1, kolik tady říkají? 1,093. Tady po 3 letech to vypadá jako 1,093x0. A čemu se to rovná? Tomuhle. A máme hotovo. x0 se nám vykrátí, víme, že to není 0, takže to můžu vydělit, protože půjčovat si 0 korun u banky, já to doporučuju, protože pak nemusíte nic vracet, ale asi to nemá úplně smysl. Takže A na třetí se rovná 1,093. A se tedy rovná třetí odmocněně z 1,093, což je s pomocí kalkulačky, tohle z hlavy teda nedám, upřímně třetí odmocněny takhle hnusný, 1,03. A pak dvě nuly ještě, a pak teprve nějaký drobný. Takže úrok tedy, to je to naše U, jsou 3%. Jo, po každý to vynásobím 1,03 a když to udělám 3x, tak to máme vlastně takhle. Jo, mohl jsem to psát v podstatě, že to je x1 krát 1 plus u a tady x2 krát 1 plus u a měl bych x3 a tak dále. Ale myslím, že to je docela zřejmý, jak to složený úroční funguje. Tam se nepřičítají ty úroky, ale úročí se už to, jakoby, co je úročí se i úroky z minula. Takže ta částka, kdyby ten člověk nesplácel, neroste lineárně, ale exponenciálně. 3% to je nějak, co to je? Za C. Tak, kde mám další zadání? To byla 24, tak dáme 25. Toto mi vyjde asi pěkně hnusně, že budu mít video o jedné úloze. No, nevadí. A tamhle zabere docela dost času. Takže to zase tak, no, to bude blbý.
Nevadí. Úloha 25. Ke každé rovnici raz, dva, tři, čtyři řešené v oboru R přidejte interval, v němž se nachází nebo prázdnou množinu, nemá-li rovnice řešení. Takže budeme řešit rovnice nějaký logaritmický. Takže za prvý. Logaritmus dekadický, takže oni ho tady píšou, tak já to nechám. Minus 2x je 0. Takže máme přiřadit interval, v jakém to leží. Co s tímhle s tím uděláme? Může být logaritmus nulový? Co je vlastně logaritmus? Jo, vždycky je nutný si uvědomit, co to vlastně logaritmus je. Logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmovaný. Takže 10, když to vezmu jenom definicí logaritmu, je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmovaný. Takže minus 2x se rovná 1, protože cokoliv na nultou je 1. X je tedy minus 1 polovina a v kterém intervalu tohle leží? Minus 1 polovina, tak to je za C. Jo, nenechte se zmát, že tady je nějaký minus, to vůbec nevadí, protože součin dvou záporných čísel je číslo kladný a to logaritmus zkousne. A logaritmus vrací nulu, vlastně to je číslo, na který musím ten základ umocnit, aby dostal číslo logaritmovaný, takže tady musí být jednička. Logaritmus jedničky je nula, protože cokoliv na nultou je jedna. Tak, druhý. Ježiš, to radši smažu tohle a přepíšu si to. To je nějaký dlouhý. Logaritmus o základu 10 z 10 na x plus x logaritmus 10 z 1 se rovná logaritmus desítkovej z 1000. Takže logaritmus o základu 10 z 10 na x. Takhle v takovýmhle případě se ty logaritmy rušej, protože logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ. Takže tohle je číslo, na který musím umocnit základ, aby dostal to logaritmované číslo. A desítku musím umocnit na x, aby dostal 10 na x. To dává docela smysl, že jo? Tyhle ty logaritmus 10 a 10 na se vyruší a zbyde mi tam jenom x. Zase další podúloha. Logaritmus o základu 10 z 1. Logaritmus jedničky. Logaritmus je zase číslo, na který musím umocnit desítku, abych dostal jedničku. Na co musím umocnit desítku, abych dostal jedničku? Na nulu. A nula krát cokoliv je nula. Takže tak. No a tady logaritmus o základu 10 z 1000. Jak to spočtu? Převedu na stejnou mocninu. A na co musím umocnit desítku, abych dostal 10 na třetí, na tu trojku, že jo? Takže v tomhle případě x je 3 a je to za e. Jo, jednoduchý, zvládatelný počítání logaritmu. Tady se ruší přímo 10 na a logaritmus 10 se vyžerou, zbyde mi x. Logaritmus o základu 10 z jedničky je 0, protože 10 na nultou je 1, takže celý tenhle člen vypadne. No a logaritmus o základu 10 z 10 na třetí, tady se to zase vyžere a zbyde mi jen ta trojka. A ta leží v intervalu od 2 do 4. Není to krajní číslo, takže se tím vůbec nemusím zabývat. Tak, další. 2 na x děleno 32 na 0,5 je třetí odmocnina z 32. Tak, co s tímhle? 2 na x, s tím asi nehnu. Děleno si napíšu jako lomeno, protože jsme na to zvyklí. No a 32 na 0,5, tak to je vlastně na jednu polovinu. Jo, 0,5 je jedna polovina. A mocnění na jednu polovinu je odmocňování dvěma. To si myslím, že je zřejmý. Případně, pokud nevíte, tak racionální exponent 8. třída základní školy. Tím nechci dehonestovat, nikdo to neví, ale kde to najde.
Takže lomeno od mocnina z 32 je třetí od mocnina ze 32. Jinými slovy, 2 na x je tedy třetí od mocnina z, trošku si to upravíme. Tohle je 8 krát 4, můžeme to zkusit částečně od mocnin, myslím, že by to mohlo pomoct. No a od mocnina z 32 je od mocnina ze 16 krát 2. Tak, co s tím? Třetí od mocnina z 8 je 2. Třetí od mocnina ze 4 je asi třetí od mocnina ze 4. Když tak pak nějak zkusíme ještě upravit. No a od mocnina z 16 jsou 4. Nic krát 4. No a od mocnina ze 2. Tak, co s tímhle? Třetí od mocnina ze 4 a od mocnina ze 2. Co bychom s tím mohli vymyslet? No, můžeme z toho udělat určitě 8. Tak, a teď to zkusíme převést na mocniny dvojky. Tady je 2 na druhou. A tady je od mocnina ze 2 na prvou. Co s tím dál uděláme? Zase to dáme na mocniny dvojky, že jo? Protože já potřebuji, vlastně mám exponenciální rovnici se základem 2, takže potřebuji i na pravý straně dostat dvojku. 2 na třetí plus, dva na dvě třetiny krát 2 na jednu polovinu. Takže 2 na x se rovná násobe mocniny o stejném základu, exponenty se sčítají. Takže 2 na 3 plus 2 třetiny a 1 polovina. To jsou šestiny, 4 plus 3 a to je 2 na 3 plus 7 šestin. Takže x se tedy rovná po tom, co vlastně jsem tohle spočet. Já to napíšu asi takhle. Tak já můžu udělat to, že sundám ty exponenty dolů, protože jestliže 2 na něco se rovná 2 na něco jiný, 2 na exponent takovej se rovná 2 na exponent makovej, tak jediná možnost je, že ty exponenty můžu rovnaj. Proč? Protože exponenciální funkce je prostá, ale to jsem vysvětloval, to tady nechci teďka vykládat, to je na trošku delší dobu. Což je 4 plus 1 šestina. Takže za f. V tom leží, v tomhle som intervalu. Jak jsem na to teda šel? Od mocninu jsem vyhodil doprava, na pravou stranu. Pak jsem to částečně odmocnil. Spojil jsem dvojku a čtyřku. Dostal jsem osmičku. Všechno jsem si převedl na základy dvojky a pak podle pravidla o racionálním exponentu jsem z těch odmocnin udělal mocniny. No a tady mám 3 násobení mocnin. Tam se exponenty sčítají. Jo, 3 a 2 třetiny a 1 polovina, tak to je 4 šestiny a 3 šestiny, dohromady 7 šestin, 4 a 1 šestina a to je interval f. Jo, když jsem to dostal do tohohle tvaru, tak můžu už ty exponenty sundat vlastně. Takhle. Tak, já to smažu a dáme si ještě jednu úlohu, tu poslední. Takže 2 na minus x plus 2 rovná se 0. Tak, co s tím? 2 na minus x se rovná minus 2. No a s tím už nic nevymyslím. Proč? Protože exponenciální funkce, bez ohledu na to, že tady je nějaký minus, nikdy nemůže vrátit záporné číslo, takže tohle nemá řešení. Na tom nic nevymyslím, je to chyták, že vás napadne, že řešení je 1, protože pro některý lidi je 2 na minus prvou minus 2, tak to není, prosím vás, někdy to nedělejte. 2 na minus prvou je 1 polovina, převrácené číslo. Exponenciální funkce jako taková nikdy záporné číslo vrátit nemůže, pokud má kladný základ, ale ještě dvojka je kladná, takže to nemá řešení. C, E, F, A, dobře, 4 body. To je čtvrtina v podstatě toho, co musíte získat. Takže logaritmickýma exponenciálníma rovnicema jsme vydrželi 4 body. No a v dalším videu vyřeším tu poslední úlohu.
Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, nashledanou a ahoj.